Přátelé, my vám přejeme krásné odpoledne. My jsme křesťanské společenství Živá voda a my jsme dnes sem přišli, aby jsme vám pověděli dobrou zprávu. Dobrou zprávu o tom, že Ježíš Kristus žije, že vstal z mrtvých a třetího dne a dnes sedí po pravici svého Otce v nebesích. Bůh Otec tak miloval svět, že poslal svého jediného syna Ježíše Krista, kterého nechal ukřižovat za nás, aby nás bavil hříchu, jak říká Izajáš 53. kapitola, že to byly naše nepravosti, které on na sebe vzal a všechny nemoci on za nás nesl a mučení snášel pro náš pokoj a jeho jizvami jsme uzdraveni. A proto jsme dnes tady, aby jsme vám hlásali tuto dobrou zprávu, protože věříme jedné věci, že lidé, aby mohli jít do nebe, je potřeba, aby se smířili se svým Bohem, jak říká Boží slovo. Že je potřeba přijmout spasení, že spasení je dar a že si ho nikdo nemůže zasloužit. Přátelé, nedávno jsme slavili Velikonoce, kdy byl ukřižován Ježíš Kristus. Věřím, že dnes každý ví, že Ježíš Kristus se narodil, šel cestou bolesti a trápení, nechal se ukřižovat, třetího dne vstal z mrtvých a dneska sedí po pravici svého Otce v nebesích. Ale možná někteří nevíte, proč vlastně se nechal ukřižovat Ježíš Kristus. Možná nevíte, že to byl Boží plán, protože Bůh Otec, jak říká Janovo evangelium 3. kapitola 16. verš, se rozhodl, že pošle to nejdražší, co má, svého jediného syna, nechá ho ukřižovat, aby každý člověk, který v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. A sám Ježíš, když byl na této zemi, on řekl, že je cesta, pravda a život a nikdo nepřichází k Otci než skrze něj. Možná si říkáte, já věřím Boha, chodím do kostela, dělám dobré věci, ale Bible nám říká jasně, že nestačí věřit ve svém srdci, ale je potřeba ústy vyznat, pozvat Pána Ježíše do svého srdce, učinit ho svým Pánem a Spasitelem, že nám pak budou odpuštěny hříchy a budeme mít věčný život, jak říká Římanům 10. kapitola 9. verš, vyznáš-li ústy Ježíše jako svého Pána a srdcem uvěříš, že ho Bůh vzkřísil z mrtvých, budeš zachráněn. Proto jsme dnes tady, přátelé, na tomto místě, aby jsme vám dali stejnou šanci jako my a miliony lidí na celém světě, kteří slyší toto poselství, aby se smířili se svým Bohem, aby opravdu měli věčný život, protože pravda je taková, že když nebudeme činit pokání ze svých hříchů, jak říkal i Ježíš svým učedníkům, že aby šli a kázali evangelium, aby říkali, že ať lidé činí pokání ze svých hříchů a řeknou jim, že se přiblížilo Boží království. Možná říkáte, že jste dobří lidé, ale Bible říká jasně, že každý člověk zřešil a je daleko od Boží slávy. Proč? Protože Adam se sebou zřešili v zahradě Eden a skrze ten hřích byli vyhnáni ze zahrady Eden. A lidé, aniž by to ovlivnili, se rodí automaticky v hříchu. Je to tak, protože Bůh stvořil tuto zemi, všechno, co je na ní. Stvořil člověka Adama, stvořil mu pomoc Evu, stvořil i krásnou zahradu, která byla nazvaná Eden, ale do té zahrady dal strom ovoce poznání dobrého a zlého. Někdy lidé se mě ptají, proč Bůh dal strom do zahrady Eden. Dal ho proto, protože chtěl, aby člověk měl svobodnou vůli, jestli ho bude následovat nebo ne. A proto řekl Adamovi a Evě, aby nepojedli to ovoce ze stromu poznání dobrého a zlého, že když ho to pojí, bude to jejich duchovní smrt. Nemyslel fyzickou smrt, ale duchovní smrt. A my víme podle Bible, když se podíváme do Genesis, do kapitoly Genesis, že v té zahradě s Adamem a Evou byl ještě někdo jiný. A to byl ďábel, byl to vlastně had. Byl to ďábel, který měl podobu hada a on začal mluvit Evě, aby si vzala to ovoce a začal zpochybňovat výrok Boží a řekl, když vy pojíte to ovoce, budete jako Bůh. Eva mu říkala, ne, Bůh nám řekl, ať nejíme ovoce z tohohle stromu poznání dobrého zlého. Když ho pojíme, bude to naše smrt. Ale
Hatví neustále ujišťoval, že je to jinak a že Eva zatoužila být jako Bůh a proto si vzala to ovoce ze stromu poznání dobrého a zlého. A že Bůh je čistý a svatý, je spravedlivý, tak proto musel potrestat Adama a vyhnat ho ze zahrady Eden, protože tam nemohl udělat žádný hřích. A když se podíváme do Bible, do Starého zákona, lidé, aby mohli být s Bohem, museli dávat různé oběti. Obětovali zvířata, dávali vlastně plodiny, 10% ze své úrody. Proč? Aby měli obecenství s Bohem. A Bůh dal prostřednictvím Mojžíše desatero, aby lidé dodržovali příkazy, které jim Bůh dal. Ale takový vztah, jako měl Adam s Evou v zahradě Eden, neměli. A proto Bůh přemýšlel, protože lidi miluje, protože on je stvořil, on vás miluje, každého z vás, ať už v něho věříte nebo ne, protože on je láska, jak říká 1. Jan 4. kapitola, 17. verš, je Bůh je láska, je to tak. Proto Bůh z lásky k člověku přemýšlel, že vymyslí dokonalý plán záchrany, že ta jednou provždy ta oběť se obětuje za hříchy lidstva a lidé budou zachráněni, budou spaseni a až přijde čas, tak půjdou do nebe, budou mít věčný život. Proto vymyslel, že pošle svého jediného syna, obětuje, protože tato země byla zkažená, byla plná hříchu a lidé se rodili v hříchu. A proto se rozhodl Bůh, že na sebe vezme lidskou podobu. A proto i Duch Svatý sestoupil na Marii a utvořil vlastně Ježíše v jejím lůně, protože ona Marie nemohla mít nic s mužem, protože kvůli tomu hříchu na této zemi, proto na ní sestoupil Duch Svatý, aby byl čistý a svatý. Ježíš se narodil, ale my víme podle Bible, že do 30 let žil obyčejným člověkem. Proč? Lidé se mě ptají, proč Ježíš nedělal zázraky na začátku. Je to proto, protože ještě nebyl boží čas. Protože Bůh naplánoval, že v 30 letech začne Ježíš naplno sloužit a že bude ukazovat zázraky na této zemi. On byl naplněn Duchem Svatým, on byl zmocněn Duchem Svatým a proto činil zázraky a divy na této zemi, přátelé. Ale dobrá zpráva je, že Ježíš Kristus to nevzdal, že Ježíš Kristus se rozhodl, že opravdu půjde tou cestou bolestí a trápení, že opravdu se nechá ukřižovat. A dokonce, když vysel na tom kříži, on řekl, Otče, oni neví, co činí, protože ho ukřižovali vlastně Židé, protože on byl Žid. A než vlastně skonal, než odešel vlastně k Bohu, řekl tuhle věc, protože on věděl, že lidé neví, co dělají. A na druhou stranu věděl, že je to boží plán. Proto, když měl večeři se svýma učedníky, jim řekl, co ho čeká, on jim to prorokoval dopředu, co všechno se stane. A říká jim, to všechno se musí stát. Ale řekl jim také jednu věc, že on stane z mrtvých. A když se podíváme na jiná náboženství, nikdo jiný z těch bohů nevstal z mrtvých než Ježíš Kristus. Všichni zemřeli. A jediný Ježíš Kristus uzdravuje a dělá zázraky. Nikdo z těch bohů, který lidé uctívají, nevstal z mrtvých a nedělá zázraky. Přátelé, byl to jediný a to Ježíš Kristus, který vstal z mrtvých a ukázal se i svým učedníkům, že opravdu vstal z mrtvých. A pak jim řekl, ať zůstanou na místě a počkají na moc výsosti, až budou naplněni Duchem Svatým, aby mohli činit to boží dělo dál na této zemi. Dobrá zpráva je na tom, že učedníci Pána Ježíše nebyli jediný, ale to učení pokračuje dál skrze lidi, kteří v něho uvěřili. Možná, přátelé, si říkáte, kdo je ta žena, která tady mluví. Já jsem žena, která jsem uvěřila v Ježíše Krista před 16 lety, kdy jsem se osobně setkala s Bohem. Podotýkám, že jsem byla žena, která jsem byla nevěřící, byla jsem tvrdý ateista, byla jsem bezvěrec, neměla jsem ráda lidi, kteří věřili v Boha, ale Bůh ze své lásky se mě dal poznat. Když jsem umírala na zápal plic, tak jsem se s ním osobně setkala. Přátelé, když se setkáte přímo s Bohem,
Vy nemusíte, někdy se mě lidé říkají, jak to, že víte, že je to Bůh, vy to víte. Vy to víte prostě, že je to Bůh a viděla jsem obrovské světlo, jak ho popisuje Bible úplně přesně, že on